Vítejte u dalšího dílu ze hry Icewind Dale. A my jsme tady ve městě, ale jdem už z něho. Stalo se toho málo. Carlos akorát donutil zbytek družiny prodat všechny ty divné věci, na kterých byly načmáraný nějaký klikyháky. Řekl, že je to bezbožný a odporuje to jeho víře. Takže bohužel. A my jsme se vlastně od druhý den dozvěděli, že... A kam já mám jít? Co mám jít? Po celodenní cestě, jak to potřeboval, no super, děkuji. Po celodenní cestě přes hory v okolí Kaldaháru stanula skupina našich hrdinů konečně před ohromným kamenným útesem, který označuje vchod do dračího oka. Někde hluboko ve vulkanické jeskyni leží ztracené kamenné srdce a pravděpodobně i odpověď na to, kdo nebo co stojí za narušeními v Kaldaháru. My jsme se vlastně dozvěděli od druida, jak na konci tam nebyl ten kámen, ale jenom ta lahvička na zemi, že to je nějaký jed, který se rychle kazí, takže to musel někdo extrahovat z těch zvířátek právě teď. Takže nás naved tam, kde jsou ty zvířátka, a my jsme tu. O kurně, ale co vy jste jako ledový? Tohle jsou trolové. Dobře. Jestli vy jste trolové, teda no, tak... No budiš, ale... Jak to uděláme? No uděláme to jednoduše. Vyfejte a ty nám zaspívej. A uvidí... No. Oho, ale teda nevím, jestli Carlos to tak zabil hrozně. Každopádně... Padlo to velice rychle. Buch. To ten Karlo se stane ještě naším hlavním zabijákem, jako... On vypadá, že ne, vždycky je úplně neschopnej. Okej. Okay. Možná, že to dělá i ten ohnivej meč. Který vypadá, že... Toho dělá celkem dost. Dobře. Tady ledoví trolové nemají... očividně žádnou šanci. Nevím, kde tak hrozně bije, ale... Aj. Okej, okay, kamínek. Oni to asi všichni hrozně bijou, to tak vypadá. Páni trolové jsou dost o ničem. Ale jedině dobře. Jo, to je takhle celá ta lokace. Vstup do dračího oka. No, tak... Bože, tak jdem vstoupit, no. Jsem zvědavý, co tady na nás vybafne všechno. Dobře, to jsem úplně nečekal, že to bude až takhle na divoko. Co jim tam dáme? Jak funguje ten sprudný oblak na tom? A uvidíme, hele, já to tady zatím to zkusím nějak defaultně. A uvidíme, Carlos si necháme jako divokou kartu. Ještě říš šaman. No to bude problém. To bude velký problém. Aha, a mi tam nedostřelej. Tak střílejte tady. Ježíš, Maria vás tady je. No to je... Ale můžete jich střílet na to šamana? Myslím, že můžete. Ale Carlos nebojuje. Carlos bude, ale šamana bude. Ale zatím to vypadá celkem v klidu. Carlos zase nebojuje, Carlos zabil. Carlos je nějaký drsnej. Poslední dobou. Začíná mít trošku strach, jestli je drsnej až moc. Že by se nám to nemuselo vyplatit. Úplně. Kdy mu jeblo, nebo... Nikdy nevíte, co Carlos se napadne, takže... Okej. Okay. Okej. Okay. Já se nezlobím. Hele, to je penězů. Co je tohle? Ohnivý olej. No, to si určitě Carlos vezme, to se mu líbí. Já myslím, že něco, co se jmenuje ohnivý olej, je přesně něco, co Carlos chce mít u sebe. To bude asi jenom nějaká... O,
Hele, já už slyším hajzlíky. Jak to tady vypadá? Tady nic není a... Opem nahoru třeba, teď o co jde. Jo, ne, tam bych nechodil. Tam vyšlem našeho mistra, který určitě najde úplně jakoukoliv past, co by se tu mohla nacházet. No, nebo taky nenajde, no. Tak Carlosi, hurá do toho. Jo. Olej rychlosti, peníze. A sakra. Střílejte po něm. Haló? Buchy? Buchy. A Carlos si jde znova prohlížet střely, no to je mi dost k ničemu. To bych mu si měl zahodit na zem. No co už. Co je tohle díkany? Nějaký drahokamy 15 protijedů. Okej. Okej. Jak jsme na tom teda s mapkou? Já bych chtěl asi dolů se podívat nejdřív. Mám takový pocit, že je to dobrý nápad. No možná taky ne. Ale to se brzo uvidí. Carlosi. Vrni si na šamana. Obejdi to a prostě ho pobodej. Ale... Oni mi celkem nakládají. Okej, ten je mrtvej. Zkusím ještě tohodle. Když já ten Carlos tam chcípne. Carlos si ústup. Takticky ústup. Děkuju. To by mohlo fungovat. Tak ubijte toho šamana už. Děkuju. A já to vidím, že jako se budu muset odpočinout. Protože ono to celkem bolí. Celkem hodně to bolí. Ale tak hele, hodím ještě heal Carlosovi. A on ještě něco zvládne. Že jo, pane Carlos. Zvládne najít Brouka, no. To je... To jsem úplně nechtěl tohle, ale... Ne... No, tak tohle asi... Tohle není úplně fajn. Aha. Ale není tady úplně... No, do hajzlu. Vám se stalo něco nepěkného. Kluci, utíkejte. Brouk smraďoch. Jasně. Pojď to potankovat. To je v prdeli. To není dobrý. To je spíš absolutně nedobrý. Jílni to. Ale rychle. To moc nehýlila. O, kluci. No, super. Střílej a... musí to rychle zabít. A fakt rychle. Že jinak... jo. No a teď musím zjistit, co jim je. A něco s tím udělat. Hluchota, okej, tak... Okej, tak hluchota mi asi nevadí, ne? Hluchota snad ještě nikoho nikdy nezabila. Nebo? Asi líto je, tak zkusím ho odpočívat. Jo, okej. To by šlo. Co to je za hnusáka, bože? Přízrační pavouk, fuj, jdi pryč. Já nechci tady žádný pavouky hnusný. Tak jo, no, tak. Já nemám rád pavouky, fakt ne. Jestli něco nemusím, tak to jsou pavouci, teda. Kado si běž to popodat taky. Doufám, že nikdo nikoho netrofuje. Já netrefím je, oni mě. O, super. Pobodej to.
Obodej ho! Zbraň neúčinná, zbraň květa. Jo, protože ona má pořád luk to... Já jsem našel jenom krátký luk, plus jedna. A ten funguje na tyhle lepší potvory. Teda ten krátký luk funguje, ale mám má dlouhý luk a ten nefunguje. Jak to tady vypadá? Jo, on je to dost velký, tady dole rozsáhlý, no. Tak se mě to chci projít úplně celý. O, tady to vede někam daleko, mi se to nelíbí. Tady hnusná jeskyně, ale tady něco je, nějaký schody, hihi. Jak je to tady s tou místností? Karlo, si najdeš tam něco, co jsme si mohli vzít? Prosím? Nějaký goodiesky? No, ne. Jo, ale to je to končí. To to fakt skončilo? To se mi nějak nezdá. To nebyla cesta? Ne, to nebyla cesta, ok. No, každopádně já přehodnocuju svoji výpravu směrem dolů a jdem nahoru, dole jsou pavouci, tak se zkusíme vyhnout, dokud to ještě půjde. Já pavouky fakt nerad. Jako, já vím, že oni jsou celkem fajn, ale pořád tomu nevěřím. Vím, ale nevěřím. Okej. Tak to teda ne. Kamaráde, ty tady na mě nekástí nějaký své bullshity. On je vás tam víc. Ale... Oni někam utíkají. Okej. Ale celkem... ale Klára dostává hrozný CRS. To je dost nechutný, co jí dělají. Aha, a oni to obcházejí, no, tak to teda ne. To teda ne. Ale, a už jdou. Už to pobodat. Jako... Fakt mi přijde, že by celkem teď všichni nakládají. Ne, že by to jako nešlo zahrát. Aha. Ale nejsem z toho úplně, jak to říct, odvázaný. Jo, a do hajzlu. Já z těch kouzelníků mám tady fakt respekt. Protože většinou dělají strašně zlý věci. Jdou teda krásně zabíjet. Ale dělají zlý věci. Ještě... No. Okej. Mně se líbí, jak ještěrky u sebe mají hodně penízků, nebo hodně penízků. Každý u sebe má pár penízků, ne že by to byly nějaký velký počty v celku, ale... Nemají toho úplně málo. Další elitní ještěr, dobře. A tady jsou zase nějaký schody do někam. Tak piu, piu. Ale líbí se mi, jak můj Bard prostě nic nedělá, jenom stojí vzadu a hraje si tam, prostě bubnuje tam pochodový písně a slakuje jak blázen. Nejsem si pořád jistý, jestli to byla dobrá volba si ho brát, ale... Asi jo, ale přijde mi, že dělá strašný nic, jako... O. Jsem to provat. Střílejte tady. Vyútočte tady. A může to popít? Jo, mi zastavil Carlose. Proč ne? Jako, on může házet nějaký buffíky, teda on to vypadá, že moc nemůže, ale... měl by moc. Ale z nějakého důvodu to může zakouzlit. Nevím. No, máme ještě nějaký heal. Jo, my musíme čekat. On je totiž tady Honzík zase chycený. A bože, mohlo by to po kombatu spadnout tady ty debuffy, jako to chycení a to, co nedává damage. A vlastně to jenom extrémně zdržuje od hraní. Karlosi, ale tak já to jen nepotřebuji prozkoumávat tady, akorát narazím na víc ještěrů. Chtěl jsem Karlose poslat na víc vědy. Ale dokážeš se schovat? Nedokážeš, no, klasika. Oh, bože.
No, hurá. Hurá, hurá, a co bude? Tady mi někdo přepadne, nebo jen přepadne? Tady jako nic není? Je tady něco? Jak během souboje nemůžeš ukládat? No, do hajzlu. Ale oni ne... Osobo! Co to děláš? Jeskyně přináležet ještě řanskému králi Lisfenovi, to já! Bože, já bych chtěl dubovat filmy, to by byla sranda. No. Takže on je král tady. Teda ne, že bych teď byl ready na to fightit s králem, ale co už. Ale mi se líbí dvojka, jestli to nevyklopí, tak ho Carlos pobije, to by asi Carlos řekl. Kde ses naučil mluvit obecnou řečí, ty ignorantský surovče? Už jsem potkal dementní skřety, kteří se vyjadřovali líp jak ty. Ale já si nejdřív tady, dáme si roleplay, že Týnka se zvládne zeptat na trojku, než to Carlosovi všechno dojde a skočí do řeči. Část sebrána pro ostatní také zásoby. Kde je to vaše královna? Je ne naše královna, ona královna hadů. Ještěrský král uskutečňuje její rozkazy a získává pro její služebníky jídlo. Aha. Dobře, tak jdou do mě. Tak se ani Carlos nedostal ke slovu. Počkej, ale... On jako fandí, tady ten, no asi fandí jenom. Ale, ne, já jsem to asi pauzl moc, počkej, a... Ne, prostě někdo po mně jde a někdo po mně nejde, já nevím. Oh, co je tohle? Elitní... Šamán, no. Tak uvidíme, co si... To si děláš, prdel. Tohle bezrestění asi těžko jako... Něco s tímhle... ta už je mrtvá. No, jasně. Tohle ne. Tohle nepůjde takhle. Načíst rychle uložení tohle? Jo. No ale každopádně. Já možná, než tam skočím na toho krále, tak zkusíme jít ještě někudy jinudy. Jo, ale tady to nikam jinudy nevede. No tak se restnem, no. Tak počkej, kde je quick load? To není quick load. No, děkuju. Potřebuji vyrestit, děkuju. Já říkám, že potřebuji vyrestit, bože. Že to mě... No, super. No, každopádně tam to bude asi hodně tuhej boj. Je otázka, jestli nejdřív si tady jako neprojít zbytek jeskyně. Ho, hle, jsme jako zachránili. Asi. Mluvte s ní někdo. Prosím. Prosím, musíš zastavit ty ještěří věci, aby nás nesežrali. No okej, okay, tak počkej, a kam tohle vede? Ale, safe. Nikdo nám nepomůže. Zátý ves... Jak se jmenuje to? Jste všichni zátý vesničan? Asi jo. Dobře, tady mi asi nikdo nic neřekne. Tak jo, tak já to zkusím ještě skočit dolů. Bojujte. Bojuj. Ale se dává to není úplně málo. Aha. To není moc dobrý. Jo, to je spíš úplně na hovno. Oh, bože.
Tak jo, tak začíná to být zase trošku hardcore. Uf, to bude muset udělat nějak líp, no. Tam teda byl hlavně s... Aha, není dobrý. Potřebuji zabít ty šamany. Carlos, pojď sem, zpívej. Carlos, útok z boku, jo? Jak to fun... Jo, hele, můžeš se healnout, prosím, rychle, kámo. Dobrý, to by šlo. Hele, já tam zkusím něco zakástit. Zkusím ten smrdutý mrak tady. Aha, a teď... jak tam popadaly svině? Tak do koho to narvem? Třeba do tebe. Carlosi, běž být. Ty nemůže... Jo, ale my jsme v tom smrdutým mraku taky. Koukám. No nevadí, tak... O, prosím, pro boha, utočte. Utočte, dokud to jde. A ty, utočte, já nevím, třeba sem. Carlosi, ty taky útoč na někoho. Prostě kašli na to na někoho útoč, jo? Děkuju. No, ty nemůžeš, ty taky nemůžeš. Carlosi, děláš něco? Proboha, někoho pobij. Jo, děkuju. Nějaký spell, že bychom si dali? Můžeme zkusit vysání, no, ale... No a útoč. Útoč, útoč. Potřebujeme zabít tohle ještě, a Carlos mlátí. Zkus tam hodit ten heal, zkus to, prosím. On to nezvlád. To pytle. Ale oni taky to moc nezvládají teda. Ale asi tohle bych potřeboval zabít. Carlosi, zkus ho pobodat. Dobrý. Dobrý? No vypadá to, že jsme to zvládli. Ten mrak vypadá jako sice mě to podělá taky, ale kurník. Poprdele. Zkuste se stáhnout, prosím. Jo, ty jsi stáhnutej, no taky healni. Healni, než chcípne. Dělej. Nice. Fuh. Tak jo. Ten mrak by šel asi využít, si myslím, i tam nahoře u toho krále, celkem hezky. Určitě to restnem. No, nebo taky určitě ne. Tak teď to určitě restnem. Jo, teď to určitě restnem. Máme tady level, což se bude hodit úplně hrozně moc. Ale mám jenom jeden level. OK. Nevadí. Jdem to omrknout dál, co tady najdem. Další vesničení. Tady už jich víc asi není. Ale, tady to vede kam? Hele, to mi neřekne, kam to vede. Přijde něco říct, kam to vede. Cože? Ubijte ho, prosím. OK, ale já jdu určitě zpátky. Protože ani nemám doprozkoumanou tuhle oblast, natož nějakou... Ale už mi to druhé podlaží, no jasně. No tak v tom případě jdem zpátky sem. Bože, proč jsem tam nešel hned? Nebo já jsem tam šel hned, ale... Nějak jsem tam nedošel. No, ale hele, tady ještě něco je. Já blbě se trošku orientuju, jak je tady ta tma. Je to celkově takový nepříjemně tmavý. Ale dá se to, ale nic moc. Spíš nic než moc, no.
A to krále, no, když tam hodím dobře ten smrutej mrak a budu po nich třeba jenom pifat a pobiju ty vepředu, tak by to mohlo být úplně, já si myslím, velice vydařený souboj. Aha, jdi spodem a napůluj tam na sebe dalších 10 dementů. Co se to tady děje? Mizící pavouk, ale ty radši hraj na kytáru. Au, to není dobrý, ty vole. Ale můžete mi ji přestat mlátit? Děkuju. Ty vole, ne. Nebuďte dementi. Jsi... Bože. Oh, tam půjdeme jenom takhle. Mě celkem dostávali, tak to asi nemá smysl. Tam chodí v 10, akorát tam zbytečně chcípnout. Já tam naběhnu tady s mílíčkama. Prostě tady pobiju. No jasně. Musím pobít. A teď už můžu přijít. Pojďte. Proč dva neutočíte? Tak jste dementi. Proč dva neutočíte? Aha, a s Clarkou se stalo něco nepěknýho. Ale healní radši, mi se to nějak nezdá. Ale stejně na sobě má nějakou strašnou šitovinu. Co to má na sobě? Otrávený. Ale tak otravu bych měl umět léčit, ne? Co je tohle? Svatá moc, zpomalení otravy. No, tak to je v prdeli. A to určitě zpomalím. A ono to zmizí. OK. Ale možná odpočinem. Ono asi nemá smysl někam nějak extra pospíchat. Protože... O, sakra. Tady nejde přejít? Že tam nejde přejít? Tak to je velice slušné. Pum. No jo. To se mi líbí. To je takový správně hrdinský přístup. O, pěkně. Jo, tohle je velice slušný, jako. Dobře. S tímhle dokážu asi žít, jako. Tohle si tady zatím nalutí všechno. On nenalutí, protože on tam toho má moc. Je to, prosím? Tak, Clarko. Ale trefujete to? Vy to moc netrefujete. Ale víte co, já to tady zatím... půjdu... Jsem debil. Halo. Strašně se mi tady glitchujou týpci, jako... Kudy se tam leze? No, lezu tam dobře. To pojďte pobít, ale Ježíš Maria, ale fakt... Jako hledání cesty mým... Jako bubáku moc nejde. A kde je zase tenhle... Já se na to vykašlu. Haló? Mohli byste to prosím zabít? Já mám trošku strach o moji družinu. OK. Jo, proč je květa to, tomu nic nedělá, no. Já potřebuji ten luk. Co nejdřív. Oho, Carlos tady dostal pořádně do těla. A kde? Jo, Carlos je mrtvej? What the fuck? Tak to je super, no.
O bože. Si děláte srandu, ne? Že mi to prostě... Počkej, který je tohle? Šavlo zubí pavou. A co je zatím půjdu lutnout? Uberem všechno, co je to za knížku? A deník. To by se mohlo, to by mohlo být velice prospěšné. Pavlíku. Můžeš tady hodit nějakou... Magická střela by mohla být fajn. No a Květa teď už nemá... Nemá moc důvod útočit, protože ona jim nic nedělá, protože tam potřebují magické věci. Pouzne se hraje, když se otevřu tohle pauzne. Co je tohle? Široký meč. No... Hle, já tam možná teda nebudu posílat Karlose, nebo pošlu tam Karlo... No, to když teď nesavnu, no, tak... Ale pojem na to inteligentnějc a snad to projde. Já tam půjdu jenom s těhle dvouma dopředu. Ty by to snad mohli ustát trošku. A Carlos teď, když přijde pozdějc, tak snad by ho nemuseli tolik šikanovat. No, bych si mohl všimnout, že ho začali šikanovat. A mohl bych s ním něco udělat, s trochou štěstím. Ale oni jsou strašný svině. Já to vůbec netrefuju. Aha, můžeš mi říct, proč ne? Ale, prdele. Můžeš začít, prosím, hrát? A potřebuji okamžitě ten luk, dlouhý plus jedna. Já jsem si myslím, že ten jeden krátký luk nechal, ale... Ty vole, ty pavouci jsou fakt drsný, jako. To je mazec. Jo, všichni utečeš na Carlose, no, super. Hlavně jako netrefuju, mi přijde, že ani... Ne, že by nějak nakládali, nebo tak, ale já je netrefuju. Ale nevadí, já to mám tady prošlý. Chci se podívat na ten deník, na to jsem fakt zvědavý. A nejdřív se zcuknem někde, kluci a holky. Pojďte se zcuknout. A jdem se podívat do deníčku, co jsme získali za informace. Na to jsem fakt zvědavý. Hele, co je, a co je tobě? Nemocný. Tak zpomalíme nemoc? Jo, to mám. Aha, ty jsi tady zapomněla. A mezi tím ses vyléčila. Dobře. Dobře, to je... nemám slov. Nemám slov. Ale jdem se do toho deníčku. Výňatek. Zítra se vypravím do hor poblíž Kaldaharského průsmyku. Rád bych tam pomohl Hrodgárovi a ostatním v jejich průzkumech. Hrodgár. A to je ten náš kámoš, ne? Co? Z té první vesnice. Já mám takový pocit, že jsem říkal, jak má cool jméno v prvním díle. Podle všeho nejsou příliš chránění před případnými příšerami. Taková případná příšera. Které by se v této oblasti mohly objevit. Tyto země kdysi náležely našim lidem, ale od té doby uplynulo již mnoho času. Nyní spočívají v rukou divokých reheckých barbarů a desetiměstí. Proč vše pracuje proti nám? Námaha těch, kdo se často obrací k temnotě války a dobývání, aby znovu získali ztracené země, vede pouze k zániku. Ach jo, už mě to zase bere. Nechť mi Korolen pomůže, už se začínám vyjadřovat jako bratránek Xan. Dobře, tak z toho jsem se vlastně nedozvěděl vůbec nic, co bych tušil jako o co jde, no. Ale budiš, co je tohle? Dlouhý luk, no to je mi dost ničemu. Ale, šípy, ale já mám asi další 200 šípů tady v prašničce, to je dobrý. Tak ukaž, co je tohle? Šípy ohně. Kyselinové šípy a tohle je... A to bude obouruční, co? Ne, to je dlouhý meč. Záchrana proti hůlkám, ochrana proti kyselině. No tak to mohlo být hodně dobrý, ne? Nebo ne? Jo. A dám jí to. Ne, nedám jí to.
to dáme naší barce, třeba to něco bude umět, jako kdyby tam musel někoho popíchat, tak ho popíchá, no. A ještě ty šípy hodím tady, když tak si je pak dám do váčku, tak mi to nezabírá místo, anebo asi tam hodím hned. No. Dobrý, tak je na čase jít na toho ještěrčího blbouna. A to bylo tady, jasně. No, tak ještěráka. Já bych mu nejradši řekl, že je úplně blbej a že ho jdu popíchat, ale já bych rád tam měl, já nevím, jestli je důležitý, aby mi řekl, že to dělá ta nějaká divnozlá paní, ty věci a ty únosy vesničanů, tak radši si s ním pokecám. Nejradši bych mu rovnou řekl, že ho jdu popíchat, ale když to nejde, tak to nejde, no. Co naděláte? Někdy prostě se musíte uskromnit a mě se nechce restit, když mi chybí jenom 6, ale zase plýtvat heal na 6 HP, a tak já jí dám aspoň malý. Aspoň léčbu lehkých zranění hodím. No, super, tak jedno HPčko mě snad jako nebude dělit mezi životem a smrtí. Doufám. Spustíme se takhle hezky. No, super. Unášíte... No, super. A teď to nejdůležitější. Musím tam... kde to mám? Smrdutý oblak. Ale musím to tam hodit co nejrychleji. Ty zatím můžeš začít střílet tady. Jo, ale hele, teď už je můžu být. Hihihi. Jo. Ale... střílej do toho ležáka tam. Nice. Střílíme po něm snad, jo. A tohle se tím pá fajn. Jo, mě už i Kláru tady rozbili. OK. Ale může někdo něco dělat? Si dáte srandu, že mi zabijou. Tak ho zabij už. Já fakt u ní takhle přijdu. Já v ní nechci přijít takhle hloupě. To je prdeli. Oh, bože. To je fakt tak hloupý tohle z toho. No, kde je vaše královna? Já bych ho mohl asi jako... No, já jsem úplně vzadu, no to je v prdeli, tohle. Počkej. No ne. Ty pojď sem. Ale hele, počkej, já to zkusím... No, ty hlavně zůstaň vzadu a ty možná taky zůstaň ještě vzadu. No, super. Bij ho, Karlosi, ty pojď taky být. A oblak je snad dokástěnej. Tak, protože můžu útočit. Šaman, no. Si děláš prdel, jsou se všechny tři chycený. No, super. Tak hele, ty to házej tady. A, no už můžem útočit, super. No. Chcem toho šamana hlavně zabít. Ale. Máme... Proč mám tak málo spelů? Musím ho vysát. Jo, super. Jo, a ještě rčí král to nějak prošel, tak to mi tady všechny ubije, já to úplně vidím.
Ne, počkej, ale nezabíjte ty vepředu, to jsou ty slabí. Ty nezabíjte. Jestli mi tam projde král, dokud mám omráčený blbečky, tak jsem hrozně v pytli. Takhle bych to mohl ustát snad. Takhle bych to snad mohl ustát. Dobrý. Dobrý. No zatím stojíme. O, ne. Rychle do toho krále. To by... nakadit. Já už musím něco tady dělat. Dělej, střílej. Ne, nezabijte tu Kláru. Prosím. Prosím, trefte ho. Trefte ho, jak je Klára. Do prdele. Och, jo. A tu jsem si myslel, že to projde. Tak znovu a lépe. Tak uděláme to úplně jinak, jo. Zahrajeme se zase na sraba. Budeme držet tady tu uličku. Kdo to půlne? Půlne to... může být vzadu, to může být tady. Může být tady. A kdo to Klára to půlne, no, co mám dělat? O, kde je vaše královna? Konec. Utíkej, utíkej. No, jasně vedle, kluci. No, do prdele. Hele, to nevím asi úplně, jestli jsem tohle chtěl, ale... co už. Karlo, si pojď tady obejít z boku. Už tam namíká. A zkus je račnout toho krále, tak jako, co mám dělat. Se healni. O, ok, král je mrtvej. Teď potřebuji toho šaman. Ne, hele, já to mám. To mám. Teď jdeme nakonec mrak. Ne. Do prdele. Já jsem o ten spell přišel. No, to je super. Prostě zkusíme sundat ty šamany takhle. Útoč. A ty se healni ještě. A Karlo si ty útoč. Pojďme něco blíž. Jdete do nich? Kdybych to teď nepodělal, měl ten mrak, tak ho tím jsem dozadu, jsem úplně v chillu, ale... ale ochrana před skameněním. A můj mravý skamenění? Můj možná dávají skamenění, co? Počkej, ona už je skaměna. Je to skamenění. Co to je? Ne, nevím, chápu. No. Pohýlují. Klárka útočí, tak ty mu... a co dělá tohle? Síla. Dej Klárce sílu. Že ona je zase mrtvá. Ona je ale mrtvá hodně. No. A co jí teda je? Ona je... aha. Držený. Ona je ochrana před držením. To jsem si nevšiml, že by někde bylo, no. Ale prostě ty šamani jsou problém. Oni jsou hrozný problém. No. A ty už nemá žádný healy, co? A když je posílím svo... ano, to posílí sám sebe, no, co už. To ten je taky v prdeli. Prostě... a tohle bude, ale... prostě jak jsem si... a už je mrtvá. Jak jsem si tam vyplejtval ten smrutý mrak, tak to mě dost po to pokadilo. Tak ještě jinak. Znova. Já bych to potřeboval dát nějak, jako... je, bych je natáhnul až sem. To by mohlo fungovat. To by možná mohlo fakt fungovat, tohle.
Vyzkoušíme. Vyzkoušíme. Ono to nějak dopadne. Ty půjdeš to pokecávat, ty půjdeš sem. Protože mi budou muset přijít někam sem a tam už to na ní došáhnu dobře. Zkusíme. Ahoj. No. Tak pojďte, pojďte hajzlíci. Já bych tady taky mohl něco nabuffovat, co? Posílení svatou mocí. Léčba nákazy, zpomalení otravy. Pane Mák, tak nám dejte sílu, jo? Jo, tady sílu. To jsem trošku možná neudělal úplně dobře, ale... Můžeš to už zakástit, ty vole. Musíme ji ušít bojovat. Dobrý, no já tady... Bože. Proč tady na jednu nemám... Já jsem si asi... Mám takový pocit, že jsem si měl... OK, tak ten se healnul, tak se znovu healni znova. A pane bože, Carlos, zkus se sem protlačit a bojuj. Já se na to vyseru. Sorry, já se omlouvám za svůj slovník, ale já jsem to zase úplně... Úplně brutálně do... Ach jo. Kluci, tak dokážete se aspoň... Hele. Ale... Můžete se tady přestat motat a... Strašný tohle. Halo, tak... No, konečně máme formaci, děkuju. Tak. Prosím, dej tady smrdutý oblak. Ty naběhni sem. Ty naběhni sem, Carlos bude stát. Pojď blíž a ty stůjící nemotej. Hlavně střílej. OK, tak jeden je mrtvej ze šamanů. Tohle je taky šaman? Ne, to není šaman. Takže mi to prošlo. No zatím mi to... Utečíte? Utečíte. O! My jsme tady ubili krále. Nice. Carlos si možná se stáhni trošku. Ne, to není Carlos, to je tenhle. Jo, ten šaman je mrtvej. Takže mi to prošlo všechno. Vypadá to, že jo? Vypadá to? Protože jakmile tam nejsou ty... Ty šamani, tak je to extrémně easy, že jo? A... Oni tady krásně padá. Hele, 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 hele. Já to vidím, že radši tam hodím heal, protože teď bych to fakt nerad dojebal. Tak velice nerad bych to do to. No. Ale jako já si myslím, že... Že je to v chillu, že jako v tuhle chvíli... Jako smrdutý mrak jede. Když se mi to povedlo líp hodit, jako trefit možná na začátku, nebo kdyby mi rangetka trefili ty šamany líp. Jak měl mít ty silence a podobný spely, ale s tím, co jsem měl vybraný v knížce, tak jako... No, a hotovo. Je to vyčištěný. Co je tohle? Ochranný svitek, no, to je super. Co to je? Elixir zdraví.
Elixír odvahy, ochranný svitek a díka. Ukaž tu díku. Co to umí? Můžu to určit, můžu. Káš. Kudla v zádech. A to by možná nemuselo být špatný do ovhendy pro Karlose, což? Když to dám sem, tak jsem tady měl krátký meč plus jedna. Uvidíme, zkusíme. Tak jo, ale... No, hlavně to uložit hodněkrát. Hele, tady je socha, já můžu něco dělat. Já můžu ukrást sochu celou? Nebo jak to i funguje? To si jako nejsem jistý, co... Počkej, vezmu si jenom Karlose. Znesvětíme jim tady sochu a ďáka. To budou mít teda dost. A ukáž. Ola. Co to je? Hvězd? Ježiš, tady zasvěcí. To je zvuk s někým jiným. Máš místo? Máš místo. Super. Tak ukáž. Nějaký shooter protijet. Vyvolávání nestvůr 1. Odhalení zla. Ohnivá koule. A prsten. Okay. Co umím prsten? A už nám kouzla. A hele, tak já nebudu hajzl. Proč mi dát escape? Halo? Můžete mi říct, proč mi funguje kláves... A funguje mi klávesnice. Už. Jako nemůžu ukládat. Děkuju. Si to uložím. A ještě quick save, ať se můžu quick loadnout. Přesně proto jsem dal ten quick save. No, super, a já si chci podívat, co je to za ten prsten. Nositeli trvale pod účinky mágu a kůzla štít. To je hodně dobrý. To je hodně dobrý prsten štítu. Teď je otázka, komu to dáme. No. Jako, Carlos chcípá nejvíc, ale on nechodí dopředu. On když se jako nerozeběhne jak Magor dopředu. Já to dám asi... Jako teď má Klárka problém a... Aha. To může použít jo mák. Tak to je škoda. To je trošku škoda, ale vyřešilo to dilema, kdo to bude nosit, no. Jo, tady je to vyčorovaný všechno. Jo. No, takže... Já myslím, že to je pro dnešek všechno. Ten souboj byl super, ono by to mohlo vyjít už na poprvý, na podruhý, ale nějak mi tam nepřálo štěstí a nezvládl jsem to dobře poklikat. Ale věděl jsem, že to půjde, že tam je jenom otázka času, než to tam trefím. Ale můžu jim říct, že už je to tady v chillu. Vy jste je zabili, skutečně jste je zabili, haha. No, super. Jsme volní, konečně jsme volní, tak to je asi dobrý. A díky za záchranu před těma hnusnýma ještěrkama, teď ale musím domů, naschle. Jo, dobrý, tak vesničiny jsou zachráněný. No a oni tady neprojdou přeze mě. Ale tak očividně s tím hra počítá. A tak stejně asi chci jít hlouběji, jako do podzemí. Což... já půjdu asi dolů, tak určitě to je druhý patro, ale to až příště. Já děkuju za zkouknutí, doufám, že se vám to líbilo a konečně se trošku posouváme, já mám konečně čas hrát trošku díl a to, takže díly zase budou vycházet častějc a co? Mějte se, čau a díky.